Zda lidi možná, jestli koukáte na Floriska, tak jste si mohli všimnout, že vydal před nějak zhruba hodinou, že si zahrál s fanouškem. Ten fanoušek jsem byl já, takže se určitě na to video podívejte. Dám vám tady krátký klip, co jsem klačnul v poslední hře, kdy jsme vyhráli. Klačnul jsem to 1-3, já jsem byl úplně z toho, úplně prostě, že jsem nechápal, že jsem to klačnul. Určitě dejte Florisku odběr a dá 10 000 odběratelů. A určitě bude rád, mě taky samozřejmě dejte odběr a byl jsem strašně rád, že jsem s ním mohl natočit to video, takže mu ještě jednou moc krát děkuju, že jsem s ním mohl natočit to video. A teď tady uvidíte krátkej klip, nějak třeba 3,5minutkovej, který jsem zandal v 1-3 situaci a určitě se mi ten klip prostě, dali jsme vin a bylo to nemožný, byl jsem úplně z toho, prostě, že jsem si už nevěřil, mi nikdo, že to klašnu a já to klašnu, takže určitě se podívejte na ten klip a doufám, že se vám bude líbit, kámo, let's go. Kámo, dobře ty. Jo, kámo, dobře. Já to zabil, jo, já to zabil, let's go, kámo, kámo.